Druhou rákočí na třetím místě. V tuto chvíli do jižní závodě se která strávala na trati hodinu 4 minuty, našla v sobě rovnou bajkerku Karla Štěpánová od prvního přes druhé, třetí a čtvrté kolo na první pozici, ale to jsou první vítězství v Brně byla nejlepší z Češek, ale tu má celkové pořadí. Tentokrát první absolutně Karla Štěpánová vítězná dnešního závodu, vítězka pátého stava českého poháru kategorie ženy v kvalitě. Já se první ženy kategorie do 23 let, to tady projíždí se 711 vítězkou vící závodů a to v kompletním pořadí, teď jako první kategorie do 23 let. Jana Těšinkarová, Zrama Kastek, 1.14.41, závodnice, která ztratila něco málo přes minutu, na Karlu Štěpánovou, která dnes jela, ale opravdu skvěle. Čekat budeme i na další, Barboru Krůtkovou a také Jitku Škarnecovou, to jsou další závodnice, které by mistrovství světa a zároveň druhé místo na dnešním závodě, závodě pátého stava českého poháru. Barbora Krůtková, Nutrend Specialized Racing a druhá 423, tak 700 lidíka a my budeme uzavírat tady tisíců kategorie juniorek, zase 700 lidí právě teď na 10. místě bude dojíždět závodnice, která je pro třetí místo v kategorii genialité, který uvidíme na stupní vítězů, je ta Štarnicová, je cílem k dnešnímu návodu. A Ješková, teď je čtvrtá žena, cílem za Ješková, žijí oportunity Brno a zároveň se startovníma číslem 712. Se do cílového prostoru dostává také sobě. Thank you.
Thank you.